Na konci poslední tři kola, na poslední tři kola jsem měl už pijánko, protože jsem viděl, že mě nedáte. V 8 hodinách, ty vole. Dobré, ty vole. Ještě byste museli tankovat jako my. Já zachránil. Ty vole. Kousek, pičo. Nové Šípek, Vítek, Meissner a Doležal. Taky ne? No, my teda dneska ušetříme. A jo, přece neušetříme. Dobrá, takže to jsou oni. Opět tedy naše milé hostesky se všihnou nahoru, mají na to postavy a já vím, že to lehce a předají opět tedy vyslence. Ten něco napadí. No a taky... Takže jak řečeno, a tím bychom měli odbyt 4-hodinový drátový závod dnešního dne, který, jak je známo, pořádá Autocross už po 47.15. sezóně. Vítečně blahopřejeme a budeme se těšit zase na další sezónu. Tentokrát už budeme načínat pomalu 50. závod, ale ještě musíme předtím odjet ty dva. Takže ano, dobro, je to tak. Z divizí 5 vypozval nejlepší a byl to startovní číslo 3-8, když to řeknu takhle, která nesplnila úkol, který mě dala. Vzpomínáte, pánové, 8. A je to BP Autosport Bruntál a pánové Šípek, Vítek, Hejdík. Jo, máme je tady, máme. Jo, tak. Chlapci, fakt byli jste dobří. Takže jsou to oni divize 5 a opět tradičně naše dívky, které předají ty příjemnosti od již část se nachází od společnosti Karoséria tým. No a bude na co vzpomínat. A na počest nejlepších 8-hodinového závodu zazní slavnostní znělka Masarykova kruhu. Olej!